Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je podplukovník v záloze, pan Ivan Kratochvíl. Myslím, že ho nemá cenu více představovat, protože ho jistě všichni znáte. A jenom upozorňuji, že dneska to máme po Skypeu, a to ne, že bychom se báli nějaké nákazy, protože jak my, tak Ivan to prodělali, ale jedná se o to, že tady jsou technické problémy nějaký, které tomu znemožnili, takže až si tady budeme s Ivanem povídat příště, tak už zase bude sedět vedle mě. Ivane, vítej a přeji ti hezký večer. Ahoj. Děkuji, dobrý večer tobě, dobrý večer celému rádiu i všem poslechačům. Ivane, prosím tebe, dostal se ke mně záznam, kdy jakýsi člověk, který, já mám podezření, že se snaží rozeštvat mezi sebe alternativní média, tak ten u nás nadává na to druhé, u toho druhého nadává na nás a přitom, jak svobodný vysílač, tak svobodné rádio si jede pro své vlastní linii a v podstatě proti sobě nemáme žádné výhrady ani z takového. A ten člověk právě říkal, že by ti měla tvoje mateřská strana Aliance národních sil, jejíž jsi členem a je to známé, já se tím nějak netajím, takže by ti měla zakázat vystupovat u mě, protože já jsem si dovolil pozvat do pořadu Martina Kollera, který se nelichotivě vyjádřil proti paní Vítové. A ten člověk tam zalhal a řekl, že jsem to říkal já, přitom já jsem neřekl ani slovo. Tak jak se na to díváš ty? Dostal jsi opravdu vynadáno, že u mě vystupuješ? Divide et impera, rozděl a panuj. Ano. To je zásada, kterou v podstatě naši západní soudruzi nebo západní bratři se snaží vládnout celému světu. Poštvat lidi proti sobě a když se budou mezi sebou rvát, tak vedle nich stát, usmívat se a mít z toho prospěch. Nic jiného za tom není. Já nevím, jestli ten člověk to dělá proto, že ho to baví, nebo protože je za to placen, nebo z nějakých pohnutků, řekněme, chybné výchovy v dětství. Nicméně každý z nás je jiný. Každý z nás na všechny věci se kouká trošku jinak, ale důležité je, jestli ty základní věci, které jsou důležité pro život, to znamená rodina, vlast, národ, jestli se na to koukáme stejně nebo ne. Pokud tyhle ty hodnoty uznávám a jsem ochoten pro ně nejenom umřít, ale i žít, což je kolikrát mnohem těžší, tak s tím člověkem, i když má třeba na ně různé věci jiný názor, tak si vždycky najdu společnou řeč. Takže abych to konkretizoval. V Alianci národních sil už nejsem jenom členem, ale už jsem dokonce místopředsedou. No vidíš, tak gratuluju. Chodí hajs s Vítovou a já chodím k tobě, protože oba dva jste hrásné trouby té národní, národovecké opozice a jednomu vyhovuje víc tohle, druhému tohleto. Já chodím k tobě, protože jsi můj kamarád, mám tě rád. Lidi, kteří jsou kolem tebe, jsou i kolem mě a je to prostředí, který mi vyhovuje. Když mě někdo potřebuje na vysílači, protože se tam probírají vojenské otázky, tak jdu na vysílač. Když mě náhodou omylem pustějí do České televize, do diskuzního pořadu, jak ona se jmenuje? 24? Ne, ta paní tam hrozně agresivní. Nora Friedrichová? Ne, já nevím. Já to neposlouchám, tak nevím. No to je jedno, na Českou televizi, no. Do České televize je prostě... Tak tam jdu taky. Jasně. Tam se jednou omylem dostal. A to jako teď někdo chce říct, že nesmím chodit ani k tobě, ani nevysílač, protože jsem byl jednou v diskuzním pořadu na České televizi. No právě, mně to připadá praštěný taky. Je to záměr rozeštvat to mezi náma. A to se jim nepodaří tedy. Protože to by museli i rozeštvávat třeba politiky, kteří jsou v opozici a chodí do České televize na mainstream. Ano. Jo, to je přesně to samé. Takže já v tom nevidím žádný problém. Já správně si řekl, jsme kamarádi, máme se rádi, vyhovuje nám to a je mi úplně jedno, jestli se to nějakým takovýmhle rozvracečům líbí nebo nelíbí. Jo, ale já musím říct, vážení přátelé, ještě jeden důležitý
odkaz Ivane, promiňte, že to. Já jsem včera uvedl omylně informaci, že ten americký web, ze kterého jsem čerpal tu americkou informaci o tom, že ten koronavirus z jara byl úplně jiný a teďka přišel úplně nový virus, že nemají vůbec nic společného, tak já jsem uvedl, že to je veřejně přístupný web. Jmenovalo se to American Medical Journal. Prosím vás, je to neveřejný web, je to uzavřený web, placený web, takže se tam opravdu, vy, kdo jste to na základě té mé mírné informace hledali, tak se tam nedostali. A je to z toho důvodu, jak mi bylo řečeno, že tam publikují pravdu o covidu ve Spojených státech a ve světě lékaři, kteří, kdyby to bylo otevřené, tak by měli velké problémy. Podobně, jako to mají velké problémy naši virologové, kteří tvrdí pravdu o tomto koronaviru. Je to placené a ten link, co jsem dostal, tak to bylo právě od člověka, který to měl zaplacený v Spojených státech. Takže ten znova to opakuji, American Medical Journal není otevřeným webem, volně přístupným, je to uzavřený web, neveřejný web a je placený. Takže asi tak. A teď už se vracím zase zpátky k tobě, Ivane. Aha. Prosím tebe, ty jsi mi říkal, soukromě, když jsme se bavili v době, kdy vypukl ten konflikt na Náhorním Karabachu, že to je zástupný problém a že to je v podstatě takový útok pod falešnou vlajkou na Ruskou federaci. Mohl bys si o tom teďka, po tom, jak to tam dopadlo, říct si ten tvůj názor o tom Karabachu a o té válce tam? Mimo jiné, hrozně mrzí, že tam byli vyhnáni Arméni ze svých bydlišť. Tam jsem četl, že ta rodina tam bydlela 200 let a když musela odejít, tak raději svůj dům zapálili, aby ho nemohli užívat ti Azerové. Tak jak to vidíš, ten Náhorní Karabach a tu válku Arménie, Azerbajdžán, ty v souvislosti s tím globálním konfliktem? Tam je to prostě, tam je to válka, která už se táhne po tisíce let. Uvědomme si, že říše Ur, za doby, kdy existovala ještě říše římská, tak tu jsme nějaký 2000 zpátky, tak říše Ur se rozkládala nejenom tady, ale v podstatě na půlce území dnešního Turecka. Tam všude v podstatě bydlel ten národ, kterým dneska říkáme Arméni. A po dobu těch tisíciletí příchodem islámu tenhle ten národ byl pomalu vytlačován nahoru do hor. Je to v podstatě systematická genocida, kterou islám prováděl nejen k ním do hor, tam jako geograficky moc daleko se nedostal, ale v podstatě, když si vemte, že v době po Kristu, to zná, to jsme v nějakém roce 300-500, tak v té době byl křesťanský i celý sever Afriky. Mm. A tohle to všechno v podstatě během jedné generace ovládl islám. A ovládl to tím způsobem, jakým dneska dobíjí západní Evropu, to znamená, oni tam vtrhli, označili se za lepšo lidi, když to použiju současný jazyk. A oni byli pastevci, místní obyvatelé byli většinou zemědělci, takže když kozy pastevce vlezly někomu na pole, ten se bránil, tak neměl šanci, protože pastavec byl lepšolid, ten na to měl právo, takže zemědělec musel, jak se říká, sklopit uši a zrak a nechat si úrodu sežrat, pak samozřejmě umírali hlady. Takže jediná obrana proti tomuto způsobu dobíjení byla přechodem na islám, čím se stal rovnocenným v podstatě partnerem díky tomu, vůči tomu pastevci a pak se mohl u soudu bránit. Já vím, že je to tak v zkratkovitosti, ale v podstatě tímhletím principem provedli islamizaci původního obyvatelstva a ovládli to. Kam se dostal islám jednou, tak tam zůstal na východ. To nebylo jenom tady to směrem na východ, kde byli buddhisté a další
další náboženské skupiny, co tam byly, tak ty taky přestaly existovat a dneska jsou z toho muslimské země. Samozřejmě, celá Asie, ta nebyla muslimská a dneska už to jsou převážně muslimské země, od Indonésie počínaje přes Afganistán, Pakistán, že jo, v Indii jsou silní, takže ano, máš pravdu, ten islám to takhle podobně jako dobývá Evropu, tak dobýval všechny kontinenty a dařilo se mu. Ale zpátky k tomu té Arménii. V podstatě dostal se až před Vídeň, tam naštěstí teda jsme je odrazili, vrátili jsme zpátky, nicméně Albánie zůstala v Evropě jako pozůstatek tohoto vpádu a dneska máme zase islámskou půlku Srbska, to mluvím o Kosově, které v podstatě bylo nejenom etnicky, ale nábožensky vyčištěno od Srbů. Dneska už je to čistě islámské. A tímhle ta politika samozřejmě se prováděla i ve směru k Arménii, k říši Ur a potom k Arménii. Genocida Arménů, to už jsme ve 20. století. Za první světové války v podstatě byly zlikvidovány miliony Arménců velice sofistikovaným způsobem. Ano, tam je ten známý pochod smrti, kde ano, Turci zabili 1,5 milionu lidí. Tak udělali perfektní věc, protože byli turečtí občané, takže byli odvedeni za první světové války do armády. Udělali se čistě arménské pluky. A tyto čistě arménské pluky se na Gallipoli nahnali proti britským kulometům. Poté, co v podstatě přestal existovat... Osmanská říše. Ne Osmanská říše, ale co přestali existovat v podstatě Arméni ve věku od těch 20 do 40 let, v tom nejproduktivnějším věku, kdy v podstatě tímto takhle jednoduše vyvraždili, že jo, pomocí britských kulometů, tak pak došlo k tomu, že protože už se neměli Arméni jak bránit, tak vtrhli do těch arménských osad a dovolili jim odejít přes ty pouště, kde v podstatě ženy, děti a starci vyhynuli a co neumřelo hlady, tak pak už vyvraždili vlastnorušně v těch vesnicích, které vypálili. Zachránilo se pár tisíc Arménů, kteří potom šli do Francie, do Spojených států a to. Takže tím se vlastně vyčistila od arménské populace v podstatě dnešní východ Turecka. A tenhle ten proces šel i ze spoda od Iránu do prostoru dnešního Azerbajdžánu, kde to místní obyvatelstvo bylo vyhnáno nahoru do kopců, což jsme u toho náhorního Karabachu. A tam se to promíchalo mezi sebou. Tahle ta oblast díky působení ruského impéria dokázala to, že pod ruským dozorem, pod ruskou vládou se tyhle ty dvě etnika, která pod staletí mezi sebou válčila, tak dokázala spolu žít. Ruské impérium vytvořilo takové podmínky, že dokonce docházelo i ke smíšeným manželstvím. Jo? Protože tyhle ty dlouhodobé, v podstatě rodové, krvavé msty, nebo jak bych to řekl, prostě, jo, Montekové kapuleti. Tohle to v podstatě tam fungovalo, tak to dokázalo ruské impérium potlačit. Ruské impérium, myslím, i Sovětský svaz. Ano. Tam právě dochází k tomu, Ivane. Tam prostě došlo k tomu, že oni byli schopni žít mezi sebou. A to přesto, že Azerové byli turkistický, islámský ano. národ a Arméni byli prvotní křesťané. A přesto ano. za toho ruského a potom sovětského impéria to tam bylo drženo v pořádku a jak jsi správně řekl, docházelo ke smíšeným manželstvím, ale ta azerbajdžská nebo azerská nenávist vůči křesťanům, arménům, tam byla také. Samozřejmě, to tam zůstává to, ale to je i dneska v současném Rusku. Přijdeš na, já nevím, na okraj Moskvy do nějakého sídliště nebo městečka a tam prostě v jednom baráku žije Armén, v druhém Azerbajdžánec,
tamhle je muslim, tamhle je křesťan, tady je buddhista a všichni jsou schopní se na Vánoce, na toho 31.12., protože oni slaví Golku, že jo? Ano. To, tak se tam jsou schopní na té ulici slíst, spolu zpívat písničky, spolu pít, spolu jíst, objímají se a žijou naprosto v normálním sousedském vztahu. Protože jsou jednoznačně postavená jednoduchá pravidla, která jsou tvrdě vyžadována po každém. To je princip, na kterým stojí v podstatě tisíc let fungování, řekněme, ruského impéria. Proto jsou schopni šest časových pásem, což je, ono jich je víc, přes časový pásem jsem lítal do Novosibirska. Přes x časových pásem sjednotit to do jedné říše, která funguje jako jedna říše. Ano, protože ty pravidla jsou jednoduchá a jsou tam podmínky vytvořeny proto, aby každý si zachoval svoji kulturní svébytnost, svoji kulturu, svůj jazyk, svoje zvyky. Potud, pokud neomezuje samozřejmě zvyky, kulturu toho druhého souseda. A na tomto principu ono to fungovalo. Fungovalo to až do rozpadu Sovětského svazu, kdy samozřejmě tenhle ten tlak přestal fungovat. Začala se rozdmíchávat zvnějšku, rozdmíchávat to staré, zapouzdřené, ty zbytky té nenávisti, která tam byla. Ta byla uměle rozfoukávána a došlo k první válce o Náhorní Karabach, kterou vyhrála Arménie. Azorové se chovali tak, jak se chovají muslimští nájezdníci, o tom žádný pochyb, oni tam uřezávali hlavy, já nevím co všechno, ale území získali Arménci, ovládli je, nicméně došlo tam k jedné paradoxní věci, že Náhorní Karabach jako autonomní republika nebyla nikdy uznána, ani Arménii ne. To je důležitý říct, ani Arménii ne. A když došlo před dvouma rokama převratu, tam došlo k barevné revoluci v Arménii. Ano, ano, Pašinjan. A Pašinjan se dostal k moci, tak on v podstatě svými politickými kroky vytvořil takovou atmosféru, že i ten zbytek nějakých vztahů, které mezi nimi a Azarama byly, tak se porušily. Svoji polívčičku si opět přihrál Erdogan, který se pokouší vytvářet zase osmanskou říši, pokud možno co největší. A pro hlubinný stát, který tam dosadil Pašinjana, bylo velmi důležité rozpoutat tam konflikt. Proč? Protože je to podbřišek Ruska. Ano. Je to oblast, která je velmi citlivá. Arménie, Azerbajdžan, Gruzie, pak jsou tam, v podstatě tam je jeden hřbet a pak už je jenom rovina do celého Ruska. A je to oblast, která dlouhodobě vždycky byla pod minimálně pod správou nebo nějakým tlakem, jak se říká dneska, zájmovou oblastí ruského impéria. To už vyplývá i geograficky. Takže bylo jasné, že pokud tam dojde ke konfliktu, tak Rusku to bude odčerpávat prostředky. Ekonomický, vojenský. No, bude to zatěžovat Rusko. Byl to v podstatě tím, že ty lety se budou prát, tak Rusko s tím bude muset nějakým způsobem se vyrovnat, bude to stát úsilí, sílu, energii. Putin to vyřešil naprosto geniálně. V okamžiku, kdy Arméni, kteří v podstatě nebyli připraveni na válku, já jsem tam byl před dvouma rukama, když jsem viděl ten bordel, který na tom Karabachu tam je z vojenského hlediska, protože postavení nebyly zabezpečeny, nebylo to zamaskované, prostě bylo to tam volně přístupné, tam stačilo postavit, já nevím, vytáhnout trubku jako minomet, hodit tam to, zničit postavení S-300. Jo, tam prostě, já vím, no, nejsem normální člověk se kouká po přírodních krásách, no já, když už jsem byl tam, tam jsem se koukal po vojenských objektech. Jasný. Šílený. Nebyli na to připraveni a přitom provokovali, rozpoutali válku. Azerbajdžánci byli výrazně lépe připraveni a hlavně
díky podpoře Erdogana byli vybaveni nejmodernějšíma dronama, což je v současné době hitovka. Mm. Protože on je příliš malý na to, aby byl vidět jako cíl na radiolokátoru, zvlášť v tom hornatým prostředí. Tam se skrývá. A proti dronu použít protiletadlovou raketu, to je jako použít dělostřelecký náboj proti komárovi. Ano, ano. Jo? Takže v podstatě špatně řešitelná situace a oni díky tomu, že použili tyto moderní prostředky a byly tam použity i úderní skupiny Islámského státu, který se stáhli. Ano, přesně tak. Takže se jim podařilo vojensky v podstatě zvítězit. V okamžiku, kdy bylo podepsáno příměří, což byla vynikající diplomatická práce Rusů. Když to podepisovali, tak v podstatě před Azerbajdžáncema byla otevřená volná cesta do Arménie jako takové. Jenomže pokud by Azerové vlezli do Arménie, do centrální Arménie, tak by se dostali do konfliktu s Ruskou federací, protože pořád ještě jsou platné smlouvy o vojenské spolupráci a podpoře Arménie Ruskou federací. Na turecko-arménských hranicích je od 90. let rozmístěn armádní sbor ruský, který zabraňuje tomu, aby Turci zabrali Arménii, protože Arménie oproti turecké armádě nemá šanci. Ano, to nemá. Je malinká. Takže tam je v nárazníkovém pásu, je tam postavená ruská armáda. A teď už teda je ruská armáda postavená i na Náhorním Karabachu, který podle mezinárodního práva to území patří Azerbajdžánu. Tak a teď se ti zeptám, Ivane. No? Nemělo tohle mít celý za výsledek, že do toho se vloží ruská armáda na podporu Arménů, i když, jak před 2 lety, tam došlo k barevné revoluci a odklonili se Pašiňany vlastizrádce a odklonila se Arménie od té spolupráce s Ruskem a začala koketovat s Evropskou unií, se Spojenými státy, tak přesto všechno, kvůli tomu, co si tam říká, že potom už je rovina a dálnice, tak nepočítalo se náhodou, že tam pošle Rusko svoji armádu a nevznikne konflikt, válečný konflikt mezi Tureckem a ruskou armádou, protože Turecko je člen NATO. Ten konflikt neměl být mezi Tureckem, ale měl být mezi Azerbajdžánem a Ruskem. Hmm. S tím, že samozřejmě v okamžiku, kdyby Azerbajdžán začal prohrávat, tak by Turecko do toho mohlo znova vstoupit. Ale to už jsme na rozpoutání na začátku třetí světové tak, války. Přesně tak. Já se tě ptám v podstatě, jestli tohle... Ale to bylo schéma, které mělo postupně Rusko vtáhnout dolů vojensky takovým způsobem, že by šlo z toho vytvořit třetí světovou válku. To, co se nepovedlo v Bělorusku před tím pokusem o barevnou revoluci, tak se rozpoutává tady. V podstatě do dneška máme v Pobaltí, v Polsku a na Ukrajině takový obrovský počet vojenské techniky Spojených států a NATO jako takového, že jednoznačně to signalizuje, že se tam připravují k tomu, že vtrhnou do Ruska. Jedině to, že Rusko deklaruje, že v případě, že bude napadeno, že použije jaderné zbraně, protože když si vezmeš počet obyvatel, počet vojáků ve zbrani, tak Rusko proti NATO nemá šanci. Ano, neměla by šanci. A je taková, že prostě klasickým způsobem proti NATO nemá Rusko šanci. Proto deklaruje v případě, že bude napadeno, že bude používat jaderné zbraně. Zeptám se tě ještě na jinou taktickou otázku, Ivane. Na to, aby mohli připromiň? Já se tě chci zeptat ještě na taktickou otázku. Právě navazuju na to, co jsi říkal, že tady je obklíčeno Rusko ze západu v podstatě, tam jsou i polské jednotky a jestli tam nebyla snaha těch strategů z toho Pentagonu
rozstříštit obranu ruského území na dvě fronty. Za prvé by se rozpoutala eventuálně válka proti Azerbajdžánu a proti Turecku. Samozřejmě Turecko člen NATO, okamžitě by tam šli Američani pomoc členskému státu. A zároveň by se otevřela další fronta, byla východní a tady západní fronta od Ukrajiny a tady ze západu od Polska a od pobaltských států. Protože jak známo z historie, jakmile jsou dvě fronty, tak stát, který musí bojovat na dvou frontách, vždycky prohrál. Zatím. Já se k tomu dostanu. Dobře. Protože Rusko deklarovalo použití jaderných zbraní, když bude napadeno. Ano. Tak do napadení území Ruska jako takového by zatím nedošlo. Došlo by k tomu, že by byly vtaženy ruský útvary a jednotky do války dole na Kavkaze. Ano. Kde by krvácili, odčerpávalo by to jejich zdroje, zatěžovalo ekonomiku. Mm. V tom okamžiku by bylo napadeno Bělorusko za nějaký z nějakého smyšleného důvodu. Ano. Ale nedošlo by k napadení ruského území, aby nebyly použity jaderné zbraně. Jo. Zase by tam Rusko krvácelo, vyčerpávali by si ekonomiku, umírali by tam vojáci, bojovali by tam samozřejmě v prvních řadách polští vojáci, naši vojáci a z pobaltských států a Ukrajinci. Mm. Protože furt nesmíme zapomínat na doktrínu Steelerou. Přesně tak, teď jsem se k ní chtěl vyjádřit. V podstatě je jednoznačný, že první, kdo má ve válce padnout, jsou slovanské národy. Slované tady prostě vadí, překáží. Ano, podle této doktríny. Mají zdravý selský rozum. Podle téhle doktríny, Ivane, podle té doktríny Steelerou, by bylo v prvních dnech konfliktu na 70 tisíc českých vojáků vysláno bez zásobování, bez trénu a bez zajištění tedy logistiky do první linie a zároveň by tam bylo posláno asi 40 tisíc Slováků a samozřejmě velký počet Poláků. Takhle to je v té doktríně Steelerou. To je přesně to, co jsi říkal. To by se samozřejmě začala provádět mobilizace u nás. Honem rychle by se vycvičovaly další jednotky a útvary a byly by vrhany tady do toho mlínku na maso, aby ty ztráty slovanských národů byly co největší. Hmm. Proč myslíš, že je postavená polní nemocnice v Brně na letišti a u nás ve Kbelích? Údajně proti covidu. No samozřejmě, že je to všechno proti covidu. To jsou nemocnice, které jsou připraveny právě na příjem prvních raněných z tady toho konfliktu. Ano, já jsem to taky slyšel, ale zase se na druhou stranu slyšel, že ta nemocnice v Letňanech, jak tam postavili za kolik milionů, takže by se měla zase rušit, protože není naplněná těma covidákama. No není, protože pořád ještě k tomu konfliktu nedojde. Nešlo, no. To je připravený tady proto. Samozřejmě se to musí nějak zdůvodnit. Dneska se všechno zdůvodňuje covidem. Ano, ten se jim velice hodil. On je taky v podstatě jejich prací, ten covid, jo? To je, co si budeme povídat, to je biologická zbraň. Teď další věc. Doteď bránil otevřenému konfliktu s Ruskou federací prezident Spojených států Donald Trump. Ano. Který prohlásil, že pokud on bude v Bílém domě, takže Spojené státy nevyprovokují žádnou zahraniční válku. A já jsem se koukal do historie a člověče ví, že já jsem tam nenašel nikoho, žádného amerického prezidenta, za kterého by Spojené státy někde nevyprovokovaly válku. Byl ojedinělý Trump, protože opravdu nevznikla. Držitel Nobelovy ceny Obama, který byl před ním, jich rozpoutal 7. Jo, a když jsem šel pozadu, tak taky. Tak nemyslíš, a teď se vracíme k dalšímu tématu, že právě proto se sfalšovaly šíleným způsobem ty volby ve Spojených státech tak, aby Donald Trump nesměl obhájit svůj mandát, protože on by to dodržoval i v tom druhém volebním období. No samozřejmě, protože on je v
podstatě dneska jediná naděje toho, že nedojde k třetí světové válce. Ano. Říkám to otevřeně. To, že jsou tady narvané ty útvary, je tady nacpána spousta techniky, která v rámci takzvaných logistických cvičení sem byla nasunuta, ale v rámci jiných logistických cvičení zpátky odsunuta nebyla. Nebyla, ano, ano. Takže je to tady nahromadění úplně šíleným způsobem. Trump je v podstatě poslední pojistka, kterou máme proti tomu, že k válce nedojde. No jo. Ty tlaky, který prostě toho hlubinného státu, který potřebuje válku. Potřebuje válku proto, aby snížil počty lidí, především v Evropě, kde jsou lidi, kteří mají vzdělání, mají rozhled, používají vlastní hlavu, nedají se jednoduše obalamutit. A jsem zase zpátky u těch slovanských národů v prvním pořadí, tak je ideální právě válka na tomto území. Je to zase o to, aby se dobilo ruských zdrojů. Ano, tam je jenom... Tady zůstane pár set tisíc lidí, kteří budou makat. Jejich právo bude akorát od slunka východu do slunka západu za skývu chleba makat a brzy umřít. A budou dobývat tyhle ty nerostné bohatství ve prospěch těch pár rodin, které si myslí, že vládnou světem. Ivane, podle, jak si myslíš, Donald Trump už podle protokolu, podle americké ústavy, musel zahájit předávání vlády Joe Bidenovi. Nicméně prohlásil, že jeho boj o pravdu, jak skutečně lidé volili, tím nekončí. Nicméně ten hlubinný stát Deep State, tak ten má v rukách veškeré trumpy proti Donaldu Trumpovi. Dokonce má takovou moc, že prezidentu Spojených států vypnuli média jeho projev uprostřed. To nemá v historii Spojených států a vůbec v historii těch médií, myslím elektronických, obdobu. Myslíš si, že Donaldu Trumpovi se podaří nějakým způsobem obhájit ten svůj mandát a zamezit tomu podvodu, kterým vyhrál Joe Biden? Tak. K tomu, co jsi řekl, tak ti dám trošku jiný pohled. Proč ta média vypla projev prezidenta republiky v půlce, aby... Proč to udělal? Protože ten projev byl natolik silný, ano, natolik otvíral lidem oči, že majitelé těch přenosových nebo těch médií, kteří jsou zapojeni v hlubinném státu, protože hlubinný stát ovládá po celém světě média, ano, tak oni si nemohli dovolit, aby to lidé slyšeli. To znamená, oni se ho bojí. On to, co tam řekl, byla pravda. A bojí se toho, že když se lidé tuto pravdu dovědí, tak se nenechají manipulovat. Když si vemeš na internetu, stále probíhají meetingy, setkání. Když přijde tam někam Trump, jsou narvaný stadiony plný lidí, kteří ho vítají. Tam nevidíš jediného člověka s rouškou. Má obrovskou podporu obyvatelstva. Obrovskou podporu. O tom se samozřejmě v mainstreamu nedovíš. V mainstreamu ti ukážou Bidena s rouškou na ústech, jak v sektorech 2 metry od sebe, který jsou očárkovaný, sedí po jednom člověku v roušce na židličce a tleskají. Bidena vítá 20 lidí, Trumpa vítá 200 tisíc lidí. No, a kolik se vejde na stadion? 30 tisíc. Jo? Narvaný stadion. Ano, já jsem to viděl. No, ale... On má podporu lidí. Nemá podporu médií, samozřejmě. To znamená, že on má něco v rukách, čeho oni se bojí. A to je podpora obyvatelstva. Co má Trump? Má v rukách vojenské zpravodajství. Ovládá to nejdůležitější ze zpravodajských služeb, to je ta armádní. On má podporu části speciálních sil vojenských. Podle zákonu, který platí ve Spojených státech, je to z doby Trumpa, ale ze začátku jeho vládnutí, veškerý
útok na volby, na jejich legitimitu ve Spojených státech se bere jako útok proti Spojeným státům. To znamená, bere se to jako vojenská operace. Spadá to do, nebo může to spadat do jurisdikce vojenských soudů. Yeah. Proto proběhla operace ve Frankfurtu nad Mohanem. Ano, ano, ano. Kde vojenská spravodajská služba, kde speciální složky vojenské vybrali sídlo CIA. Protože v sídle CIA ve Frankfurtu byly servery, počítače, na kterých se prováděla úprava hlasování ve prospěch Bidena. Tam se zabezpečovaly tyhle ty důkazy pro příští, řekněme, soudní spory. Došlo tam ke střelbě. To nevím. Jsou různé zprávy, kolik je tam mrtvých, ale mluví se o 5 mrtvých. Tak to nevím. Ředitelka CIA tam měla být postřelena. Dokonce. Dokonce. Hmm. Takže ten boj už není jenom politický. Už opravdu teče krev. Jo? No, že hlubinný stát aktivoval Antifu a BLM. Ano. Na černých, jak se to jmenuje, Black Lives Matter. Black Lives Matter. Black Lives Matter. Ano. Dneska jsem dostal informaci, že v Rakousku, už teď to, jak jsem se rozjel, tak to vypadlo. Myslím, že v Rakousku se objevilo hnutí White Life Matter, na bílých životech záleží. A obsadili nějaký pomník, tam je nějaký pomník nějakému islamistovi, který podřezával lidi, má tam nějaký pomník. Jo. Tak to obehnali bedněním a přilepili na to fotky jeho obětí. Takže akce vyvolává reakci. Ta podpora, o které se nemluví, kterou nevidíte v mainstreamu, vypněte si televizi a vypněte rádio v autech, protože se tam stejně nic nedovíte, akorát vám vymývají hlavu a hledejte si informace sami. Ty akce, kterou hlubinný stát tady tlačí, vyvolávají reakce normálních obyvatel. Ve Spojených státech dochází k tomu, protože se předpokládá, že hlubinný stát bude používat i násilné prostředky k tomu, aby se dostal k moci, tak se nakupují zbraně. Za měsíc listopad 60% nákupů střelných zbraní jsou prvonákupci. To znamená lidi, kteří nikdy zbraň neměli. Ja. Normální lidi, normální Ameriky se ozbrojují. Ano. Trump chytil a pozavíral nějaký lidi, kteří z Mexika pašovali zbraně do Ameriky, které byly určený pro Antifu. Takže tam se opravdu schyluje momentálně k obrovské válce, k obrovskému střetnutí. Já jsem dokonce četl někde, že politologové i ve Spojených státech se obávají, že tam vypukne regulérní občanská válka mezi příznivci Trumpa a toho Deep State, tedy demokratické strany a Clintonové a Bidena. Ano, ano. Ale pořád ještě jsou šance, jak tomu zabránit. V americké historii dokonce bylo období, kdy proběhly volby pod dohledem armády, kdy byla ta samá modelově situace, že média, tenkrát akorát tištěné noviny, byly pod nadvládou jedné strany, která se snažila uchopit tímhletím způsobem moc a docházelo tam k nějakému falšování a armáda prostě dohlížela nad sčítáním lístků a v podstatě k té revoluci nedošlo, což je způsob, ke kterému momentálně směřuje Donald Trump. On se to snaží řešit přes právníky, protože pokud se mu to podaří vyřešit ústavním způsobem, to znamená prosazením práva, tak udrží Spojené státy jako Spojené státy, jako celou zemi. Ano, ano, nedojde k občanské válce, nedojde k jejímu roztržení. Mimochodem, podle toho, co mám k dispozici za informace, tak občanské války v Americe byly výrazně krvavější než občanské války v Rusku. Takže když víme, co z mainstreamu, kolik krve teklo za občanské války v Rusku, tak
tady to můžeme očekávat výrazně horší. Tak teď se tě zeptám. Já teda jsem výrazně proto, a kdybych byl věřící, tak bych se to modlil. Takhle to nedělám, protože to ani neumím. Ale za to, aby Donaldu Trumpovi se u nejvyššího soudu, který je republikánský, nikoli demokratický, jako mnoho těch nižších soudů, tak aby se mu podařilo prokázat sfalšování voleb. Já dneska jsem dokonce četl, nebo včera, že v nějakém státě to tam bylo zmanipulováno, že přidali Bidenovi 169 tisíc neexistujících hlasů. Ano. A tam už se to ví, já teďka nevím, kde to bylo. A takových států je víc. Ale přesto, Deep State má v ruce moc a peníze a tisk a média. Ivane, umíš si představit, co by se dělo se světem, kdyby se opravdu do Bílého domu dostal ten dementní Joe Biden? No, Joe by se tam dvakrát prošel a prohlásil by, že je nemocen a předal by moc aktivistce Harrisové, která jako správný svazák by začala v podstatě okamžitě rozpoutávat třetí světovou válku. Tady se bavíme o konci lidství jako takovým. Pokud se tahle parta dostane k moci, tak já tomu dávám tak 3 měsíce, než by došlo k válce. Jinak musím podotknout, že Joe Biden navrhl tu Harrisovou za viceprezidentku a podle americké ústavy, když prezident z jakéhokoliv důvodu nemůže vykonávat svou funkci, automaticky nastupuje do konce volebního období viceprezident. Stalo se tak v roce 63, když zavraždili Johna Kennedyho, tak nastoupil viceprezident Lyndon Johnson. Ten to dotáhl do, samozřejmě rozpoutal, takhle on už, ta válka ve Vietnamu byla za Kennedyho, ale on tam nahnal mnohem více vojáků a kvůli tomu taky v příštích prezidentských volbách už nevyhrál. Tak takhle by to následovalo s tou Harrisovou a dokonce jsem četl nějaký názor amerického nějakého politologa nebo politika, že to takhle bylo úplně do detailu naplánované právě tou demokratickou stranou, tedy Deep State, s tím, že kdyby ta Harrisová šla do voleb, tak nemá šanci. Ano, ona by se nedostala, protože nikdo nezná. No, no, no. A ona je perfektně připravená na to, aby provedla čestky a rozpoutala válku. V podstatě, když si vemeš rok 1944, na Jaltě se Stalin s Rooseveltem v podstatě dohodli na uspořádání světa. Ano. A hlavně si padli lidsky do oka. Ano, Stalin s Rooseveltem si padli do noty, ano, ano, ano. Takže oni připravili rozvoj poválečný pro celý svět v rámci spolupráce, tak došlo k čemu? No, ještě než skončila válka, tak Roosevelt umřel, že? Ano, ano, ano. Čirou náhodou. A jeho viceprezident, který byl opačného názoru, který byl ovládán Deep Statem, Truman, se dal dohromady s Churchillem a ve Faltonu se vyhlásila v podstatě studená válka, bylo po spolupráci. On kdyby totiž ještě jedna věc taková, to jsem taky nevěděl, ale dověděl jsem se to. Kdyby byl Roosevelt nezemřel, on byl velice nemocný, a dotáhl by to až do konce války, tak by nikdy Amerika za Roosevelta nebombardovala Nagasaki a Hirošimu jadernými zbraněmi. Ano. On byl zásadně proti tomu. A zemřel bohužel moc brzo, a Truman okamžitě dal té akci Manhattan dal zelenou a proto se musela prodlužovat válka na východě s Japonskem, protože jako Japonsko žádalo v podstatě o kapitulaci stejně jako Německo tady v květnu 45 jako Německo tady u nás a mělo jednu jedinou podmínku, že nebude před soudními tribunály a vůbec nikde popotahován císař Hirohito.
Ano, protože ten byl pro ně na úrovni Boha. Ano. Američani to odmítli a prodlužovali tu válku proto, aby vyzkoušeli v praxi ty dvě, veškeré dvě atomové bomby, které měli. A potom, když udělali tu smlouvu, tu kapitulaci, tak jim najednou nevadilo, že císař Hirohito byl postaven mimo veškerou spravedlnost, nikdy nebyl ani vyslýchán, chovali se k němu jako k vládci furt. A potom například v roce 64 slavnostně otvíral olympijské hry v Tokiu. Takže tady z toho jasně vyplývá, že těm Američanům šlo jenom o to vyzkoušet v praxi na lidech ty atomové bomby. A nejenom to, kdy byly bombardovány Drážďany? Koncem války, když už to doklepával. Ano. Třetí říše. Proč? Potřebovali... Proč, že Drážďany byly centrem v podstatě evropské kultury? No, ano, ano, ano. Tam byly zničeny nenávratně starobylé spisky a důkazy o historii Evropy, která dneska už se nesmí vyučovat. Mm. Ano, je to pravda, tam Drážďany bombardovali právě, protože to bylo takový kulturní centrum střední Evropy. Je to tak? Ale podívejme se na to, proč Američani bombardovali v únoru a v březnu na území České republiky. Proč? A zrovna poté, co v Košicích prohlásil Gottwald vládní program, že budou znárodňovat, až se dostanou k moci, a Američané tady měli, američtí obchodníci tady měli akcie v těch podnicích, od Plzně počínaje přes ČKD, a když se dověděli, že o to přijdou, no tak to rozbombardovali. Ano, protože to byla konkurence, že jo? Ano, ne, je to jasné. Ale pojďme před přestávkou ještě k poslednímu tématu. A tím tématem... Jo, my jsme neřekli ještě... Ty jsi ještě neřekl tu původní otázku. Podle tvého názoru, jak to v té Americe s tím prezidentstvím vůbec dopadne? No, jak si myslíš ty? Já jsem přesvědčený, že Trump to ustojí. To, že přidává moc, ano, tam je. On ze zákona, ten jeho ensemble musí zahájit předání administrativy nové administrativě, ano. Takže oni zahájili proces předávání té administrativě nastupující administrativě. Nicméně šéf, který to má na starosti, doprčitá, to si nepamatuju jména. Já taky ne, co si nedělej. Ano, my připravujeme předání administrativy od prezidenta Trumpa nové administrativě prezidenta Trumpa. Ano, ani no, o Johnu Bidenovi. Protože není ještě pořád rozhodnuto. Tajné služby, které jsou pod přímým řízením a řekněme, ty lidé jsou oddaní Trumpovi, tak tajné informace Bidenovým lidem nedávají. Oni jim předávají hromadu papíru, co jsou, já nevím, hospodářských, kde jsou jaký kancelář. No, nedůležitý asi. Ty důležité informace, ty strategické, ty tajné se nepředávají. Tak a teďka se navážu na to, co jsi říkal. Tak to dojít ani nemusí, protože v jednotlivých státech, hlavně těch takzvaných těch měnících se státech, kde už probíhají soudní slyšení, tak je tlak na to, aby, protože těch způsobů, oni musí zvolit volitele, kteří potom řeknou, že ten a ten je prezident. No. A volba těch volitelů je za normální situace na základě těch voleb, za této nestandardní situace se ti volitelé mohou změnit na základě rozhodnutí parlamentu těch jednotlivých států. No jo, a já jsem teďka četl, Ivane, že to právníci američtí odmítají s tím, že o výsledku voleb nemůže rozhodovat parlament. To znamená, že kdyby ten parlament zvolil ty volitele nové, tak by
to v podstatě ovlivnil a ty ústavní právníci američtí říkají, že to není možné, tak já jsem zvědavý, jak to teda dopadne. Protože ta ústava Spojených států to umožňuje. Předy se prokáže, že volby byly zmanipulované, tak se může přistoupit k tomuhle tomu, nebo další je ta možnost opakování voleb pod dohledem armády Spojených států. Ano, taková možnost je. Co? Taková možnost se tam objevila taky, ano. Ano, s vyloučením korespondenčního hlasování, kdy vojáci budou dohlížet na to, že každý, kdo přijde volit, prokáže svoji identitu. Tak. Což je konec Bidena, protože on vyhrál jenom díky tomu, že tam došlo k sfalšování. Takže ano. Ta vývoj ve Spojených státech je velmi turbulentní a záleží na tlaku i na tlaku veřejnosti, který tam je. Samozřejmě my se to nedovíme, protože veškeré mainstreamové sdělovací prostředky jsou v rukách hlubeného státu, takže ten tyhle ty informace nepustí. A když už pustí informaci, tak ji zabalí do takového koláče nesmyslu a to, že by jeden brečel. Poslední otázka, máme na to 4 minuty. Co ty říkáš na to, že prezident jako vrchní velitel všech ozbrojených složek a všech tajných služeb požádal čučkaře Koudelku, když tady vyřvává, že tady je za každým rokem ruský a čínský špion, aby mu teda předal nějaká jména a strhla se z toho, prosím tebe, přestřelka, že jsem dokonce četl, že na to rezident nemá právo. Doprčic, kdo teda vládne v tomhle státě? Nejvyšší tak. Ústavní činitel a nebo ředitel BIS? Sláva Bohu, že jsi se na to zeptal. Pokud si tuhle tu otázku položí polovička obyvatel této země, tak musí každému dojít, že jsme protektorát. Protože pokud bychom byli suverénní země, tak ředitel tajné služby sklapne podpatky a předloží normálním způsobem normální svodku, tak jako každý šéf oddělení svému šéfovi předkládá výsledky své práce v nějakých pravidelných obdobích, tak i ředitel této služby má povinnost předkládat tyhle ty zprávy vládě a prezidentovi jako ústavním činitelům. A to nejenom BISKA, ale to i vojenské zpravodajství a kontrarozvědka. To je jejich povinnost. Ústavní povinnost. A pokud ústavní činitel chce něco doupřesnit a ta žádost o doupřesnění, tato vojenská, to je ozbrojená složka, že jo, tajný služby. Ano. Místo, aby řekl provedu, tak to pustí do médií, že prezident po něm něco takového chtěl, tak by ten ředitel měl být postavený ke zdi před popravčí četu, protože v tom okamžiku on se zpronevěřil svému postavení, svému výcviku. A přísaze. Je vidět, že prostě BISKA nepodléhá prezidentovi, když si dovolí ten ředitel říct tohle, ale někomu jinému. Ano. No od koho dostával medaily? Od CIA. Takže přesně tak. Kdo řídí hlubinej stát. Přesně tak. Takže pokud se udrží pan prezident Trump ve funkci, řekl bych, že panu Koudelkovi bude ous. Ano. Protože on už to ohlásil, Trump, že jestliže bude potvrzen v úřadě, takže teprve teď začne čistka. Ano. Myslím si, že pan Koudelka dostane vyčleněný prostor o velikosti 4 metrů čtvereční na Guantanamo. To, já si myslím, že tak až daleko to nehrozí. No, ale nevíme, co všechno má na tom. No, na triku, že jo. Takže, vážení přátelé, první hodinka povídání s Ivanem Kratochvílem je ta tam. A vy můžete, už tady vidím, že píšete Chile SMSky s dotazy, tak ve 8:45, když se s Ivanem opět spojíme, nebo respektive ho zavolám, protože se nebudeme rozpojovat, tak budete moci i telefonovat přímo do pořadu. Ivane, za 8:15, ve 8:45, zůstaň připojený, já si tě jenom tady stáhnu. A ve 8:15 se zase ozvu, ano? Dobře, já se jdu uvařit čaj. Běž si uvařit čaj, tak 9:05 naslyšenou. Tak máme po přestávce a já volám Ivana Kratochvíla. Ivane, slyšíme se?
Ano, slyšíme se, ještě jednou dobrý večer všem. Já ti taky přeju ještě jednou dobrý večer. Já jsem na tebe měl ještě jednu otázku, tak, ale máme tady hodně, hodně dotazů. Nicméně já ji položit musím, protože jsi odborník. My jsme nakoupili jako odvetu za fotku Andreje Babiše s Trumpem v Bílém domu, v Bílém domě, zastaralé vrtulníky za 17 miliard nebo za kolik korun. A já jsem se dneska dočetl, že česká vláda, tedy konkrétně ministerstvo obrany, se dohodlo s tou opravárenskou českou firmou, že se budou opravovat a modernizovat ty původní ruské vrtulníky MI. Tak co na to říkáš? Že konečně někdo dostal rozum. Ale nikde jsem nečetl, že by se zrušil ten nákup těch amerických vrtulníků. O nákupu amerických vrtulníků nevím. Nedělám sekci nákupu na ministerstvu obrany. Myslím si, že tam prošla první předplatba. Nicméně, kam až to došlo, jestli byla uzavřena smlouva, nebyla uzavřena jo, smlouva. Jo, byla uzavřena. Je uzavřena? Ano, právě že. Do toho vstupuje spousta dalších věcí. Uvědomme si, že máme tady i z civilní oblasti nevyřešené věci s americkými firmami. Mám na mysli Boeinga, kde v podstatě nejmodernější 737 Max už nám 2 roky stojí, zabírá plochu na ruzinském letišti, což jejich parkování a údržba v jakém takém stavu, aby se dali potom někdy v budoucnu použít, stojí spoustu prachu naší stranu, ke který se taky Amerika musí použít, postavit. Takže ono politické prohlášení a realizace dodávek je druhá věc. Vem si, že třeba s Tureckem měly Spojené státy uzavřenou smlouvu na dodávku F-35, já nevím jak dlouho. Tam šlo i offshory, že Turci budou něco do nich dokonce i vyrábět. A nakonec s tím, že vzali od Ruska S-300, tak Amerika řekla, ne, my vám to nedodáme. Tak oni no. Turci vzali ty modernější 400. Nebo dokonce 400. Ano, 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 protože Rusové už dělají 500. Tak, Ivane, jdeme na dotazy. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat pana Kratochvíla, zda souhlasí s navýšením peněz pro armádu a jaké složky armády jsou podle něho důležité modernizovat a posilovat. Děkuji za odpověď a zdravím pana Kapala, píše pan Pavel z Pardubic. Tak Ivane, co říkáš? V první řadě to, co je třeba udělat, je postavit armádu do pozice, aby byla armádou České republiky. Aby byla armádou České republiky nejenom deklarativně podle názvu, ale i podle svého fungování. To znamená, je třeba změnit celou koncepci. Armáda musí být zpátky armádou republiky, to znamená, že musí být nějaký mobilizační systém, musí se na tom podílet obyvatelé republiky. Takže je tady třeba předělat tu koncepci naprosto od základu. Takže abych to nějak zkrátil, jestli teď se zvedne nebo sníží rozpočet, v podstatě to nehraje nějakou zásadní roli, protože pokud ty peníze přijdou, stejně se nevyčerpají nějakým rozumným způsobem. Ano. Ale dají se na projekty, ze kterých bude pro některé lidi dobrá provize. Tak a teďka podle které složky armády by podle tebe potřebovali modernizovat? Já bych řekl, že všechny. V první řadě je třeba vytvořit zpátky systém vojenských doplňovacích velitelství a provést branou výchovu obyvatelstva. Do toho je třeba začít investovat nejdřív, aby každý občan byl schopen vzít do ruky zbraň a věděl, co s ní dělat, aby neublížil sobě a svým blízkým a aby byl schopen bránit svoji vlastnost. To znamená obnovit něco jako prezenční službu? V podstatě ano, obnovit něco jako prezenční službu, v podstatě nějakou formou školení, cvičení, ale zpátky zapojit lidi k tomu, že pokud
žiji ve státě, který má být můj a má sloužit mě a mé rodině k tomu, aby mě zabezpečoval bezpečí, tak se musím nějakým způsobem na tom také podílet. Jasně, je to úplně logické. Další dotaz. Zdravím vás oba pánové. Otázky pro Ivana Kratochvíla. Považujete pana Pjakina za manipulátora? To je první otázka. A potom váš názor na KSB. Děkuji, Hana z Karlových Varů. Tak já nevím, co to je KSB, ale nejdřív... Koncepce sociální bezpečnosti, nebo se tomu říká KOP, koncepce bezpečnosti. Je to teorie, která momentálně v současné době je, řekněme, nejkomplexnější a dává nejsprávnější odpověď na otázky vývoje lidské společnosti. Já neříkám, že je to náboženství, že je to mantra, že s tím se nemůže polemizovat. Naopak je to postaveno tak, aby každý si hledal svůj názor a snažil se ho nějakým způsobem konfrontovat s názory jiných lidí. Pan Pjakin je člověk, který se dostal na výsluní. Řekněme, že se i trošku změnilo jeho chování, ztratil nějakou, jak bych to řekl, pokoru. Ano, v poslední době vystupuje velmi autoritativně. Nicméně není třeba poslouchat jenom jeho, ale i další lidi a skládat si, každý si ten obrázek by měl skládat sám. Tak a jestli můžu? To ty informace, které jdou od něho, tak především z hlediska analytiky a syntetiky, to znamená rozkladu, rozboru událostí, které jdou a predikce toho, co může nastat na základě vyhodnocení těch událostí, tak jak jsou postaveny, tak to má postavené velmi dobře. Tak a já zase na rozdíl od tebe, pana Pjakina, považuji za manipulátora, protože 60% toho, co říká, z toho, co já jsem občas poslouchal, tak by se dalo akceptovat. 40% je čistá manipulace. Já osobně, je to něco podobného, jako je David Icke, něco podobného je, jako je Robert Fulford z druhé strany. Jsou to všechno... Já jim osobně příliš nevěřím. Přesně tak, jak to říká vždycky Radim Valenčík. Každý máme mít analytický mozek. Myslím, já jsem z generace, kdy nás ještě ten analytický mozek učili mít. Takže ano. Já si ty informace vemu z jedné strany, z druhé strany a všechny dostupné o tom, kterém problému a zanalyzuji se a dojdu sám k sobě k přesvědčení. Z tohohle toho důvodu já tyhle ty takové ty známé, já tomu říkám manipulátoři, nezlobte se na mě, jako je pan Pjakin, Fulbright, Fulford, nebo David Icke a další, já je příliš neberu. Ne, ale je to zdroj informací. Jo? Ano, jistě zdroj informací, ale říkám, 40% z toho se ukázalo správných, 60, ale 40% je čirá manipulace. Já například, když tady analyzoval 68. rok, tak jsem tady skákal metr vysoko, protože to nebyla pravda. Naprosto to byla lež. Tak jdeme na další otázku. Na slovanských a židovských životech záleží, píše Lubomír Aymut. Co na to říkáš? Má pravdu, na každém životě záleží. Já to tvrdím taky, ano. Především. A druhá věc, já jsem, Ivane, nedávno si udělal takový průzkum. To bylo, když bylo vrchol toho šílenství BLM. A podíval jsem se na nositele Nobelových cen od jejich počátku. A jestli pak víš, která rasa, protože rasa není nic rasistického, rasa to je biologický název, tam z 98% dominovala. Tak jestli je to 98%, tak klobouk dolů, ale vím, že... Ti, kteří jsou v popředí v tomto směru, tak jsou to Židé. Já mluvím o barvě pleti, byli to běloši. Já to nerozlišuju mezi Židem a křesťanem, protože já mezi osobně Žida ani nepoznám. Jako jsou lidi, kteří říkají, já poznám Žida na první pohled, já ho nepoznám.
A je mi to úplně jedno. Já beru lidi podle toho, jestli jsou slušní, schopní, anebo neslušní a neschopní. Ale byli v bílí. Jo? Byli to bílí lidé povětšinou. Takže něco to taky vypovídá, že? Samozřejmě. Tak. To jsme první na likvidaci, protože máme rozvinutý mozek. Ano, a zároveň je zajímavé, že největší počet nositelů Nobelových cen pochází ze Spojených států percentuálně. To už je daný tím, že politika Spojených států v podstatě je založená na přistěhovalectví. To znamená, oni si umí vytáhnout z celého světa tak potenciální špičky, vytvořit jim podmínky a přitáhnout je na svou stranu. A to dělají do dneška. Ano, dělají to od války. Ale ne od války, to dělají 200 let. Dělají to 200 let. No. Přesně tak. Máme tady telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady František. Já se chci pana Kratochvíla zeptat. Já bydím dušnou čárou tak 20 kilometrů od Mošnova a skoro každý den je slyšet těžká dopravní letadla. Přitom civilní doprava je dávno zrušená, jo? Už několik let tam není civilní provoz. A je i na obloze vidět, jak ty letadla stoupají, že jak to hůčí výrazně. Tak já jsem sloužil proti vzdušné obrany státu, tak trochu přehled mám. Takže se tam něco děje. Zřejmě je to i příprava na válku. A teď otázku na pana Kratochvíla. Kdyby NATO nenadání napadlo Ruskou federaci, včetně raket krátkého a středního doletu, jak by to dopadlo, to si dovedu představit, ale jak by to dopadlo, kdyby Rusi je předešli a oni ty palebná postavení napadli jako první a eliminovali by je, ano. Tak uhrali by ti Rusové aspoň remizu proti takové síle, která proti ním stojí. Dobře, děkujem za otázku. To je všechno. Tak přeji příjemný večer. Nashledanou. Taky a poslouchejte odpověď rádiu, pane Františku. Ano, ano. Nashledanou. Tak Ivane. No, panu Františkovi. Nevím, jestli už jsem to říkal, ale každopádně určitě jsem to psal v nějakém článku nebo rozporu, že ostravské letiště je v podstatě jedno z významných logistických uzlů prvního armádního týlu v případě války s Ruskou federací, nebo lépe řečeno války na východě Evropy. Protože ta válka zatím tak, jak je plánována, aby nebyla jaderná, tak se předpokládá, že se povede na území Běloruska a Ukrajiny s tím, že do toho budou vtaženy pozemní vojska Ruské federace, aby se vyčerpali ekonomicky a zničili vojensky, ale aby, jo, taková ta válka na hraně, aby se ještě nešáhlo na jaderné zbraně. Taková ta jakoby zástupná válka. Proto Mošnovské letiště je vybaveno železničním uzlem s kapacitou, která dneska využívána zhruba na 20%, proto jsou tam postaveny dvě v podstatě nové dálnice do Polska, proto je tam postavená tříproudová dálnice směrem na Olomouc, přestože tam jezdí, je to přeženo 4 auta za hodinu. Je to všechno připravené právě na to, aby se tenhle ten logistický uzel dal dobře využít. Proto jsou i dny na to v Ostravě, nebo na tomto Mošnovském letišti, protože piloti strategického dopravního letectva Spojených států potřebují mít naučeno na tohleto letiště lítat. Předpokládá se, že sem povede letecký most. Je to letiště, které je dobře zabezpečitelné, stojí v polích, není tam kolem toho nějaké velké sídlo, ta Ostrava je daleko, to je zhruba asi 30 km tam odsaď, takže se dá i vojensky dobře uzavřít. Takže jestli pan František bydlí kousek od letiště, tak může počítat s tím, že v případě zahájení války ho tam odsaď přesídlej jako uprchlíka do nějaký tělocvičky. Já bych ještě k tomu dodal jednu věc, a to,
vyjádření pana Alexandra Vondry, který při nějaké diskuzi televizní prohlásil, že by přivítal, kdyby se z letiště Mošnov stala základna, strategická letecká základna sil NATO, tedy Američanů. Co znamená slovo strategická? To znamená, že by tam byly umístěni i bombardéry nosící... Ne, nemuseli. Tam nemuseli být bombardéry. Strategická znamená, že má tak dobře postavenou kapacitu, že se musí brát do úvahy pro strategické rozhodování. Jo, tam nemusí parkovat. Ale on o tom hovořil, že by tam parkovali ty letadla, ty bombardéry, které jsou schopny nosit jaderné zbraně. A já jsem tyhle bombardéry tam mohou parkovat, protože ta dráha je dostatečně dlouhá a logistické vybavení, co se týká opraven, které tam fungují na tom letišti, jsou schopny tyhle ty letadla, řekněme, obsluhovat, protože všechno, co vyrábí Boeing, tam jsou v současné době opravny Boeingů pro civilní letectví. V podstatě je to otázka jednoho dne do vybavení softwaru a přivezení nějakých náhradních dílů, aby se to dalo rozšířit i na vojenská letadla, která vyrábí firma Boeing. To znamená i na tyhle ty strategické bombardéry. Jo? Momentálně to tam není, ale je to možné použít. Ale je to stavěný v první řadě jako logistický uzel. To znamená, tam, tudy budou proudit vojáci, tam, tudy bude proudit materiál, který půjde letecky. Protože je to dostatečně v zázemí na to, aby se tam dosáhlo klasickými dělostřeleckými zbraněmi a systémy taktických raket, to je dál, je to v cíli prvního armádního sledu. Jo? Jasný. A přitom je to dostatečně blízko pro to, aby se to dostalo včas na frontu. Protože když tyhle ten materiál budeš vykládat v Německu, v Holandsku, v přístavech, tam daleko, tak než to dopravíš po železnici nebo než to projede po silnicích, tak to samozřejmě bude trvat nějaký dny. Tady to bude výrazně rychleji. Tak jdeme na další dotaz, jich tady hodně. Pane Kratochvíle, chtěl jsem se vás optat, jaký máte názor na současné historické koncentrační tábory? Nemělo by se vše zdokumentovat a poté vše zbořit, a to proto, aby nemohli opět sloužit tak, jako dříve. Děkuji za odpověď. Již delší dobu se tím zabývám. Posluchač Josef. To je ten samý názor, který by řekl, proč udržujeme dneska hrady, hradiště a zámky, proč to nezdokumentujeme a proč to nezboříme, proč stát do toho rve spoustu peněz, aby to udržoval v nějakém smyslu v plném stavu, aby se lidi na to mohli dívat, když tam nikdo nebyl. A ta obava, aby zase nemohli sloužit původnímu účelu? Aby zase nemohli sloužit šlechtě. Jo? Je to hmatatelná památka na to, co se stalo. Já nevím, jestli jste někdo byl třeba v Osvětimi. Já jsem tam naposledy byl se svými žáky 16-letými a stokrát jim to můžete ukazovat na filmu, stokrát jim to můžete ukazovat na fotkách, ale když oni tam do těch baráků přijdou, šáhnou si na tu zeď, pocítí ten, jak se říká, genius loci, tu sílu toho místa, to utrpení prostě tím mimosmyslovým způsobem vás prostě to vás osloví. Prostě to, že se člověk vyskytne na tom místě, kde k tomu došlo, ty děti to výrazným způsobem změnilo. 2 hodiny v Osvětimi jim dali víc než 14 dní výuky dějepisu. Je to pravda, naprostá pravda. Naprosto s tebou souhlasím. A pro pana posluchače Josefa, v dnešní době je postavení koncentračního tábora otázka několika málo týdnů, protože by to většinou byly tábory, kde by lidi spali pod stany, a nebo by je nechali v podstatě na dešti a venku, jenom by to oplotili, pustili do toho proud, to je otázka velmice rychlá, daleko jednodušší, než kdyby se obnovovaly ty původní koncentrační tábory, které už jsou dávno
odpojené a dalo by to víc práce i peněz. Já to vidím taky jako historickou památku na dobu, před kterou bychom měli naše děti, vnuky, pravnuky varovat, pokud nám budou síly stačit, abychom to nebezpečí toho vznikajícího neofašismu v Evropě, abychom ho tady se snažili tomu zabránit. Přesně tak. Tak jdeme na další otázku. Jen co to tady od dobrý večer. Vážení pánové, má pan Kratochvíl informace i o tom, že nedávno omilostněný generál Flynn měl odletět do Holandska a pak údajně i do Německa? Děkuji, Zuzana. Paní Zuzano, pan generál Flynn dělá práci, která možná se jejich výsledky dovíme nebo nedovíme. Je velký předpoklad, že tento člověk bude, pokud se pan Trump udrží v pozici prezidenta, takže bude buď šéfova CIA anebo FBI. Ten člověk už dělá pořádek dneska. A musí ho dělat samozřejmě i v Evropě, protože Evropa je, řekněme, pevnou baštou hlubinného státu. Jsou, ano. A ty čistky, které už, řekněme, začaly ve Spojených státech, tak musí dopadnout i sem. A to je cíle jeho mise toho, že tady je. Já držím mu palce, stejně jako Donaldu Trumpovi, a já jenom dodám, že jsem četl, myslím, že to napsal Paul Craig Roberts, že americké vojenské síly soustředěné pod křídly NATO v Evropě tak evidentně po celou dobu bojkotovali svého vlastního prezidenta. Jo, takže pan Flynn zřejmě jede dělat pořádek. Ano. Tak další dotaz. Zdravím, pane Kapele. Včera v TV Událostech na ČT jsem sledoval diskuzi k vakcínám. Byl tam pozván pan Cikrt, společně ještě s dalšími eurohujery a hlavně zastánci očkování, ale k věci. Pan Cikrt se vyjádřil, že je občan Evropy a tudíž, že se nechá očkovat pouze vakcínou schválenou EU. Pak se nějak dostal řeči na vakcínu Sputnik, o které řekl, že nemusí být špatná, ale že nemá důvěru ke schvalovacímu řízení této vakcíny v Rusku. To je důvod, co? Já osobně zase nemám vůbec žádnou důvěru ke schválení očkovacích sér v Evropské unii, kterou nám oni nařídí. Vakcína Sputnik u nás z politických důvodů prostě nebude. Zdravím, Radek z Teplic. Tak, Ivane, co ty na to říkáš? No, já jako voják, tím, že jsme jezdili střílet do ruských stepí, tak jsme byli různým způsobem proočkováváni na nemoci, na které nejsme zvyklí ve střední Evropě. A z těch dob vím, že československé lékařství a potažmu teda pravděpodobně i sovětské, protože ta spolupráce tam bylo na takové úrovni, že po tomhletom očkování, nevím, co do nás nacpali, jsem 10 let nedostal rýmu. A byl jsem schopen pít i vodu z kaluže a nic mi nebylo. Do dneška nevím, co do nás nacpali, ale vím, jaké to mělo účinky. Sám jsem si to na vlastní kůži prožil. Když si dneska vemete důsledky očkování, které se provádí očkovacími séry firmy Pfizer a dalších amerických farmaceutických konglomerátů, ať už jsou v Africe nebo kdekoliv jinde, tak se koukněte za posledních 30 let, nakolik nám stoupl autismus, ADHD a podobné nemoci, které tady nikdy nebyly. To, že je spojitost mezi očkovacími látkami těchto firem a nárůstem těchto nemocí, o tom už dneska se v těch, řekněme, lékařských kruzích i v Americe veřejně hovoří. Je to tak. Jsou věci, které začnou postupně vylézat na povrch, a je to jeden z důvodů, proč Světová zdravotnická organizace velmi rychle změnila svůj názor na covidovou takzvanou pandemii, proč změnila své postoje k různým věcem, které ještě před rokem jednoznačně prosazovala a dneska už je výrazně opatrnější. A stačí se jenom kouknout na příbalové letáky těch
očkovacích vakcín od těchto firem, kde máte napsáno, že si za všechno můžete sám, je to vaše volba a oni nemají žádnou zodpovědnost za ty sejrajty, které do vás budou píknuty. Takže byl bych velmi opatrný. A to, že některé vymité mozky, které ať už z hlediska toho, že jsou zaplacení nebo nemusí být zaplacení, ale jsou ideologicky zmanipulovaní, něco vykřikují, ve svém zájmu se zviditelnit na mainstreamu, pokud jim chcete věřit, věřte jim, ale já jim nevěřím. Já taky ne a já jenom dodám, že jsem dostal mail od Svatušky ze zahraničí, která mi poslala zvětšený, přefocený ten příbalový leták na té vakcíně a teďka mám, nevím, jestli je to od firmy Pfizer, anebo jestli to AstraZeneca, kde se tam, bylo to teda v angličtině, a tam se dole úplně psalo, že není možné, že se nevyloučí, že tato vakcína změní lidskou DNA. Jo, takovým malým písmem. To znamená... To je další průser, protože změna DNA je nevratná. Nevratná a dědičná. A dědičná, přesně tak. Jo. A tohle to je v podstatě sebevražda ne člověka jako takového, ale i jeho potenciálních dětí. Takže přesně místo tak. toho, aby člověk chránil sám sebe, svoji rodinu, svoji vlast, svůj národ, tak v podstatě tímhletím jedním aktem zabije budoucnost sebe, své rodiny, svých potomků. Já bych řekl, že to je biologická válka nového světového řádu proti lidstvu. Ano, to je válka proti lidstvu. Proti přesně tak. Člověku jako takové. Takže já osobně, a co se týče toho, té vakcinace za minulého režimu, tak ty vakcíny byly jedny z nejlepších na světě. Bylo to uznáno právě tou lékařskou společností a byly to vakcíny, které nepoužívaly ty sajrajty, které používají americké, a hlavně ten nanohliník a tyhle ty, které dělají ty největší svinstva. Takže teď máme telefonát. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapal, dobrý večer. Pane Kratochvíl, já jsem se chtěl vyjádřit k ty vakcinaci. Mluvím se Svobodným rádiem, ano? No ne, že mluvíte se Svobodným rádiem, jste přímo ve vysílání. Dobře, tak pokud se jedná o pana Cikrta, tak na něm není vlastně co zkazit, jemu by ta vakcína mohla i pomoct. Jo, to je můj názor a budu poslouchat dál. Hezký večer. Mějte se hezky, naschle. Takhle, já pana Cikrta znám osobně, několikrát jsem s ním jednal a to není vůbec lékařský odborník, jo. To byl jenom politik malé postavy a z jeho názory jsem většinou nesouhlasil a trvám na nich, na tom nesouhlasu i teď. Tak, teď se podíváme na další. Ježišmarja, teď se mi to ztratilo. Tak, tady máme další. Jen co to bylo? Bonsoir, chers, messieurs. Kapal et Kratochvíl. Podle francouzských a německých referátů byl Dresden bombardován vzhledem k tomu, že tam Němci měli obrovské zásoby veškerých zbraní a též významnou výrobnu zbraní. O tom spojenci věděli již delší dobu, takže přišla řada i na Drážďany. Ty umělecké památky vzali za své při nočním bombardování. Co vy na tom, pánové? Přeji vám hezký večer, píše Jean Skán. Tak, Ivane? Nevím, co tomu pánovi mám na to říct. Jako, v době, kdy končila válka, kdy průmysl v podstatě už byl rozvrácený, ten německý, tak vybombardovali historický střed Drážďan, který byl jednak plný uprchlíků a jednak plný historických památek a dokumentů celosvětového významu. Nebombardovali fabriky. Bombardovali historický střed města. Muzea. Samozřejmě Zwinger. Zwinger. Ano. A jinak tohle to píšou, takhle to píšou podle pana Žána, to píšou
francouzská a německá média, když se hovoří o konci války. Takže píšou, že tam byly výrobnu zbraní a nevím, co ještě. Ještě se tam taky zapomnělo napsat, že tam údajně měly být velké zásoby paliva, tedy benzínu, což se nepotvrdilo, protože to by bylo jinak. Zkrátka dobře, Ivane, asi se shodneme na tom, že stejně jako bombardování Vysočan, Kladna, tady Poldovky, Škodovky plzeňské, Emaus, tak to bylo na konci války zvěrstvo, aby se co nejvíc rozbila tehdejší sovětská zóna jako těch vítězů spojenců. 100%, ale u těch Drážďan bych zdůraznil právě to, tu likvidaci těch historických grupů. Ano. Tím, jak oni dneska to reprodukují, je jednoznačně vidět, že mění historii. Ano, to je historie něco jiného, než co byla pravda. Já jsem se dokonce dočetl, že prý si údajně Američané bombardování Prahy, když tam vyhořely ty mauzy, se navigační chyba, že se spletli. Ale pak jsem četl vyjádření stále ještě žijícího navigátora jednoho z těch bombardérů, který to vehementně popřel a řekl, že nebyl znám jediný případ v historii amerického letectva za druhé světové války, že by si letectvo spletlo cíl. A prohlásil, Praha byla bombardována cíleně a plánovitě. Takže to říkal sám pamětník, navigátor toho letiště, toho letadla, a ty naši takhle kecají, snaží se z toho měnit historii, že to byla navigační chyba, že to mělo být na Drážďany. No, to nebyla navigační chyba. Mohl to být cíl číslo 2, protože tenkrát se nevědělo přesně, jak bude počasí, to se odhadovalo, takže vždycky bylo staveno hlavní cíl, kam se letělo, a v případě, že cíl bude pod pokryvem mraku, že nebude pravděpodobnost dobrá zásahu cíle, tak měly postavený náhradní cíle. Praha mohla být cíl číslo 2 nebo cíl číslo 3, ke kterému se velitel té perutě nebo toho uskupení, co tam letělo, protože k konci to byly svazy. Ano, svazy. Tak se k tomu rozhod, co budou bombardovat. Jo? Ale tak každopádně věděli, co bombardovali. Přesně to věděli, ano, ano. A svoji práci odváděli do... Ke škodě nás. Mimo jiné, při tom bombardování v únoru 45 zahynula i 14-letá dcera dneska světoznámého malíře Josefa Lady. Na cestě domů ze školy utíkala před bombardováním, schovala se když se houkala z nějakého domu a dostala přímý zásah. Tak, dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat pana Kratochvíla, jestli nemá nějaké informace se zákulisí současných demonstrací. Podle mne jsou namířené pouze proti Babišovi a ANO, ale Hamáčka a ČSSD mají podpořit. Svědčí o tom fakt, že na ně nezvou nikoho z SPD, a taky slova Kateřiny Valachové, která se už těší, že po novém roce se prý všechno změní a ČSSD se razantně zapojí do politiky. Zdraví, Karel z Prahy. Tak. Kateřina Valachová se těší na to, že vyhraje Biden a že ČSSD jakožto prodloužená ruka hlubeného státu se ujme moci a začne tady řádit jak černá ruka. To její přesvědčení chápu. On v podstatě, pan Hamáček, nic jiného nedělá, než že plní notičky, které od pana Sorose dostal. Zaspen institutu. Co se týká těch demonstrací, které jako houby po dešti se tady objevují, samozřejmě oni řeší jednotlivé problémy, které lidi pálí. Je to namířeno především proti těm nesmyslům, které jdou s covidem. Roušky, zákaz vycházení, zákaz pití, zákaz zpívání a další naprosto nesmyslné zákazy, kterými se jenom lidé provokují. A bude hůř. Tenhle ten způsob může být k tomu, jak dostat do podvědomí lidí, které potřebují, aby se dostali do podvědomí lidí. Vemte si, že na těch demonstracích není v podstatě kromě Jirky Černohorského nikdo, kdo by se zúčastňoval
odporu proti migrantům a proti válce z roku 14, 15, 16, 17, 18 těch let tam není v podstatě nikdo. Takže to vypadá, že si současná vládní garnitura připravuje, řekněme, takzvanou fiat opozici, která by mohla předat moc, aby ji nemuseli předat nám. Tak já bych tomu dodal ještě jedno k tomhle. Přesně tak, jak píše posluchač Karel, já jsem o tom mluvil včera podrobně v tom pořadu. Prosím vás, musíme si uvědomit, že dneska jsou tady třeba jiní posluchači, že je tady nouzový stav a určitě si pamatujete, jak se Andrej Babiš na jaře dlouho bránil nouzový stav vyhlásit, protože rozhodující moc ve státě by musel podle platné legislativy předat předsedovi krizového štábu, který podle této legislativy je ministr vnitra, a to je Hamáček. Tento nouzový stav a všechna ta opatření, která vyhlašuje Blatný, po kterém se mluví a vláda to vyhlašuje, tak jsou z dílny ČSSD řízené Aspen institutem, ty jsou z pera pana Hamáčka, a porád pan Hamáček to dělá chytřejším způsobem, že se drží z pozadí a doufá, jak sám jsem, to jsem dneska četl, že přijde příští rok oranžová povodeň. Já bych jenom panu Hamáčkovi scházel, že ta povodeň asi nebude oranžová a že je spláchne úplně, takže se nedostanou do sněmovny. A je to zásadní chyba. Všechna tato opatření nevyhlašuje vláda, nevyhlašuje Babiš podle legislativy platné, ale krizový štáb v čele s Hamáčkem. A vláda je podle této legislativy povinna, protože nouzový stav je něco jako válečný stav, tak je povinna to v podstatě akceptovat. A nikde jsem na té demonstraci za celý rok 2020 nezaslechl jedno jediné slovo proti ČSSD. Takže já mám stejně jako pan posluchač Karel z Prahy dojem, jestli si ČSSD tyhle ty demonstrace vlastně neplatí. Ano, to je to, co říkám. Vytváří další, řekněme, tváře, které mohou postoupit do politiky a budou se tvářit jako vlastenci, aby nahradili nás, aby je neomezoval někdo v jejich rejdech. Tak tady je dotaz další. Zdravím, pánové, já se často ptám, já to překládám ze slovenštiny, Okamury, proč jako vlastenec se nespojil s Kotlebou, ale s Kolářem. Dan ze Slovenska. Pane Dane, to se musíte zeptat pana Okamury, to my nevíme. Pojďme dál. Dejme dál. Dobrý večer všem vlastencům. Mohl by pan Kratochvíl ve zkratce shrnout pro lidi, kteří stále neví, co se dnes děje, co se děje, co nás čeká a co s tím můžeme dělat a na co se připravit? Děkuji a pozdravuje Robert z Budějic. Tak Ivane, začni. Tak, můžeme se připravit na to, že budeme očkováni, tím pádem z nás někdo udělá vovce bez fantazie, v podstatě bioroboty, který budou rádi, že budou hledět na své páničky, lízat jim nohy a budou jenom makat. Nicméně, než k tomu dojde, projde několik etap. První etapa je to, na co nás pomalinku připravují, a to je to, že pokud budeme chtít jít si nakoupit chleba, základní potraviny, tak to bude možné jenom, pokud budeme mít covid pas, roušku na hubě a další v podstatě symboly, kterým budeme vyjadřovat svoji pokoru a úctu vůči u nás teda panu Hamáčkovi a prostě těm představitelům hlubinného státu. Jsou to všechno výhledy, které jsou značně namířené proti nám. Co proti tomu můžeme dělat? Používat zdravý rozum, máme ho. Zdravý selský rozum. Tak já bych tomu jenom dodal, že oni určitě to nezakázali chodit nakupovat ani v Izraeli, kde to uzamčení nebo domácí vězení, jak já tomu říkám, bylo nejdrastičtější, ale tomu koronaviru se stejně nevyhli. Tak tam by to asi ne to. Ale každopádně, na co se můžeme připravit příštím roce? Na
ekonomickou, šílenou ekonomickou krizi. Obávám se, že bude útok na naše peníze. Obávám se, že budou útoky na banky, že banky přestanou vydávat neomezené množství peněz. To znamená, to já očekávám. Očekávám zvýšený příliv migrantů, protože tady Evropská komise a Makrela dělá všechno pro to, aby nás zaplavila. Takže člověk by se měl trochu zásobit potravinami, trochu zásobit penězi hotovými a hlavně by se měl ozbrojit. Ano. Protože kvůli tomu Evropská komise už ozbrojila západní Evropu, tam už se lidi nesmí něčím bránit a my se tomu zatím bráníme. Takže než nám úplně zakážou nákup všeho možného, tak toho musíme využít. Takhle bych to viděl já. Jestli můžu k tomu ještě něco dodat, přihřeju si polívčičku Aleše Přichystela, který tento týden, myslím, že to bylo tento týden, vydal knížku, která se jmenuje Ve službě vlasti, která popisuje, proč domobrany, jaké jejich poslání, úkol. Je tam i o historii domobran, to znamená včetně nás, československých vojáků, záloze za mír, i zemská a národní domobrana je tam rozebrany. Je to takový dobrý návod, když si ho člověk přečte, aby věděl, co má dělat. Že... Můžeš to pak na chvíličku stlumit víc? Haló? To já jsem vzal telefon a oni tam do toho hovořili, takže se mě stáhnou. Dokončí myšlenku. Takže tuhle knížku dá se koupit asi v 5 různých knihkupectvích. Pokud si přečtete, tak tam máte i rozepsáno, co si máte koupit, jak se k tomu připravit, co se dá očekávat. Je dobré prostě mít doma luštěniny a další věci. Nacpaný mrazák je fajn, ale když vám vypnou elektriku, tak třetí, čtvrtý den nevíte, co s tím masem budete dělat. Takže ve dvou větách připravit se na tyto krizové scény. Tak teď už můžete hovořit. Ano, děkuji. Já jsem tady doma tlumila nějaký ostatní spotřebiče. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Marie Praha, dobrý večer. Já jsem se rozhodla, že zavolám kvůli těm demonstracím. Můj pohled. Ty obavy, že jsou zřejmě asi v nějakém dalším plánu, třeba i v prvním možné využití třeba pro tu sociální demokracii, to mě taky napadlo. Ale já na ně teda chodím, třeba tam nejsem na celý, ale chodím na ně od srpna. A co byly ty první, tak ty byly na tom Palackého náměstí, tak tam dokonce vím, když se ozvali něco jako, že Piráti, že tam někdo je od Pirátů, měli tam nějaký stánek, tak je ty demonstranti v tom srpnu vypískali úplně. Jo, že prostě s nima nechceme mít nic společného. Tam třeba byl ten Jirka Černohorský na těch dalších tarky. Na té poslední, co byla teď v neděli, protože jsem na té jedné byla úplně jako na konci a ten Václavák, který byl potom o hodinu díl, tak nevím, jestli ten Jirka Černohorský tam byl dřív, takže nevím, jestli tam byl, já jsem ho tam jako nezahlídla, ale chodí tam z toho hnutí, z toho hon a je pravda, že oni jsou vlastně zaměření proti vlastně zamezení té svobody. Ano, a na podporu svobody, protože já třeba tam hodně chodím taky proto, ale já už se taky zajímám o to už spoustu let dopředu, takže znám ty z toho roku 12, 13, 15, jo, tohleto. Je pravda, že proti těm migrantům se to tam nějak tak extra nekoná, ale proti tomu zákazu těch svobod to opravdu je, ale na těch posledních se mi zdá, že taky tam jsou někde i z těch vilkařů, ale je pravda, že třeba kolem mě byly takový jako ženy, a ty dokonce byli nějak nazlobení na chvilkaře, že propadli těm chvilkařům a že už vlastně je prohlídli. Takže oni tam někteří jsou od chvilkařů, ale který už s těma chvilkařema už by je ani nevolili. Ano, už nejsou. A pak tam jsou možná i chvilkaři do těch možná posledních, že třeba někdo takový i šel a ty tam hodně volají proti tomu Babišovi. Já se třeba tohohle volání nezúčastňuji, já tam naopak volám proti Hamáčkovi. Ano. Já to tak přesně cítím a říkám to těm lidem okolo mě, kde jsou. Ale říkám, je to proti tomu zákazu těch svobod a já vím, že třeba neberete jako třeba to největší zlo, což možná není, ale když máte děti ve škole a tam musí povinně s těma rouškama sedět ty hodiny, tak jsem přesvědčená, že to jako na ně potom jako dost může mít špatný vliv. Jsou tam ty bakterie a je to vlastně, je to velký zločin.
Takže já se, a tam třeba chodí taková ta Jitka, jak se jmenuje Peterková, možná jinak Jana, tak ta prostě proti tomuhle tomu, taky jste o ní mluvil v těch pořadech, proti tomuhle tomu svinstvu, proti tomu zlu, třeba s těma rouškama, a já proti tomu hodně jako se ozývám. Takže já tam chodím třeba i z těchto těch důvodů, ale všímám si toho, jak to je. A třeba ty Piráty na těch prvních demonstracích vysloveně vlastně vypískali. Ale že se to, ta strana Hamáčkova bude snažit nějak zakomponovat, i je možný, že proto ty demonstrace třeba povolovali. Ale ty lidi tam jsou opravdu z velké části, co jsou právě i proti tomu, jakoby celý vládě, i té sociální demokracii. Ale je možný, že to je takhle, jako buď prvoplánově, nebo v druhém plánu, že s tím jako i počítají to nějak zneužít. Jo? Jistě, ano. Takhle na vysvětlenou. Díky. Ale myslím si, že je dobrý se ozývat proti tomu. Já si myslím, že je taky pořádně, že je dobře se ozývat. A ano, jinak, a sledovat to. A jinak roušky ve školách u dětí je naprostej nesmysl, zrůdnost, no právě, a nelidskost. No navíc, a to, když ano. Pan Blatný prohlásil, že koupili 6,9 milionů vakcín, a že se nepočítá s tím, že budou očkovány děti kvůli tomu, že mají bezpříznakový eventuální průběh. Ano. Ale roušky je nosit nutěji. Takže tady by měly být postaveni prostě před soud všichni ty ze školství, ze zdravotnictví, už kvůli tomu, co páchají na těch dětech. Na těch dětech. A jsou případy, že děti z nedostatku kyslíku omdlely. Aby ve školách sundavali. Pokud můžou, tak se snaží, že prostě třeba je pořád, že se snaží sundat ty roušky. Tak jo, díky za telefonát, už přetahujeme pořád. Mějte se hezky, ano, a díky, naschle. Takže děkuji vám za vaši práci, pozdravuji vás a pana Kratochvíla. Děkuji. Naschledanou. Dobrou noc, naschledanou. Tak Ivane, kdyby jsi se k tomu ještě vyjádřil. Paní potvrdila naše slova, že prostě evidentně někdo si tady buduje, jak se říká, Fiat alternativu, aby náhodou se nedostal k moci ten, kdo, o kterém víme, že mu jde o tenhle ten stát, že mu jde o tenhle národ, aby jsme my mohli žít jako lidé v naší zemi, kde jsme se narodili. Tak to byly závěrečné slova, nebo byla závěrečná slova Ivana Kratochvíla, dnešního hosta studia Beta Svobodného rádia, protože už přetahujeme. Takže jestli mi dovolíš ještě jednu větu. Abychom zůstali lidmi, tak v první řadě musíme se k sobě chovat jako lidé. A základem všeho našeho bytí je rodina. Takže pánové, buďte tak laskaví, obejmějte své ženy, polipte je, aby se na vás mohli usmát, protože od toho se odvíjí naše lidství. Vladimír, já ti děkuji. Ne, tak, já ti děkuji za tato závěrečná slova, já se podle toho zařídím, hned jak přijdu dolů. Tak, vážení přátelé, Ivane, díky, že jsi si na nás udělal čas a doufám, že příště už to bude tady ze studia, protože to je vždycky lepší. Takže doufám, že jsi se nenudil, že to nebylo tak strašlivé po tom Skypeu. No a do příštích dnů ti přeju hlavně hodně zdraví a klidu a pohody. A kdybychom se do Vánoc neviděli, protože hostů se nám hlásí strašně spousta, tak ti přeju krásné, klidné, pohodové Vánoce. I celé té rodině. Děkuju a já to samé přeju tobě, tvé rodině, všem našim posluchačům. Takže dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s Ivanem Kratochvílem. Já teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a ode mne to je ze studia Beta všechno. Já vám přeju příjemný poslech a poté dobrou noc.